Founderům, kteří chtějí dobře zvládnout růst své firmy, bych poradil dvě věci. Zejména pokoru a potom obklopovat se skvělými lidmi, kteří jsou ideálně lepší než oni sami. Founderům, kteří chtějí dobře zvládnout růst firmy, bych rozhodně doporučil se obklopit správnýma lidma. Myslet na to, že rostoucí biznis by měl být škálovatelný a v neposlední řadě neustále prověřovat kvalitu dodávané služby. Určitě bych řekl, že ten člověk potřebuje určitou pokoru, potřebuje určitý charisma, potřebuje mít dobrý vztah k zaměstnancům, dobrý vztah k zákazníkům.